Čau, to tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další části naší Let's Boardu. Je to ta pod CD, kde stavíme tady náš přístav. A co dnešní díle budeme dělat? Zekir, můžeš to říct? Tak dostáváme maják. A to bude asi tak všechno. Jo, a pak jsem koukal, že to musíme malinko osvítit, protože vnitř je šílená tma. Tak jo, čas je pouští výstupky. Dneska máme pátek, 7. července, teďka je 11 dopoledne. Před chvilkou jsme zatočili tu Grass Map, ten parkour, tak ty shaders jsou dost dobré vyzerá. Jinak toto vůbec jsme tady nehráli za kamerou. O, prostě ty shaders tam v Minecraftu tolko dodají. Když na to pozrám, a to nemá nějaké ultra shaders. Jo. Je to continuum. Mě vlastně na to mi nejde, ne? Mě to nejde, to to buguju. Například je to cyboxy těž. O. Bože, které jsou také tyto Doctor Streets. Se mi to spáčí, a shadery jsou... rudopoj, že ta voda nikdy je nejlepší. Ty rudopoje jsou pěkné, že ta voda také čierne, se mi robí čierne. To je trošku také... Obežče, čo jem, seusky v 11, prostě, nebo ve desiatky bych pohodější, že jsou těžní do toho nějaký bug. Jo. To je 11, to je trošku už opět 30 FPS. Tak taky, ale jak to vypadá, že jo? Nebo si odrůst vybrnit. Tak. No, to je těž trošku. A teď se dodám bez shaderu, aby jsme viděli trošku lepší na to stavání. Já mám shader teďka opuštěný a vidím v pohodě. No, tak ty máš také, také základnější, ale teď čaká, abych si tam to se dá hrát. Tak, dobré. Ta voda prostě to je jak z nějaké hry. Taky ty Ačko nebo něco. Ty osvětluješ či? Tak já osvětluji to. Ne, já jsem dělal nahoře to sklo teďka. Ok, tak to nebude ještě ten jeden blok. No. Já mám nápad. Jaký? No vidíš, ještě to nechoď. Ok. Hej. Tady se dělám ten vršek ještě. Tak. Tak, či to... Tak. Tak, no to je dobré. Jinak nevím, jestli už si to viděl, nebo jestli jsi byl na to v kině, ale včera jsem byl v kině na těch nových Pirátech z Karibiku, co jsem. Viděl jsi už? Ne. Tak můžu doporučit. Jako bylo to fakt sranda, jako vlastně víš se u toho. Takže jako, jestli jsi nebyl, tak říkám, můžu doporučit. Zdič tam hra, to jedna, dvě, protože jsem tam teda zdal. Hotovo. Tak, nejka nějak střechu, jak je tam dělána střecha? Svoje by se mi zdá. Mám taky ty pocit, tak chci mít jistotu, udělal bych asi stejnou střechu, ne? Máže i jiný materiál, maybe. Děláme stejnou, ne, když máme jít tamto stejnou tu volnu, tak... Díka. Takže tady je ten maják nějak, tak mohl se mi to nacítit, takhle je dělána střecha. Aha. Akorát, že neslebe, ale schody s tou brikou. Těch shaderů se dost dobře vyzerá to na dno. Je tam dávám ty glowstone. Jo, hej, tady to vypadá dobře, to si vyskýnu. Načti se. Tak. To si vyskýnu, že ti potom pošlu, to vypadá mrtě dobře, tady ten pohled teďka. Mám dál tak den? Mně to je jedno, mě je třeba. To je to dost. No, já si dám. Nula, tak. A pak ti ještě pošlu tam ten screen. Ne. Tak. Teraz jsem na vodku trošku krizu, jak jsem si tak vzpomenul. 200 tisíc asi. Jo. No, tak jsem kupoval TP54. Jasně, no. A tak vzláve. Co? Jak viděl se to spadlo?
O, Zekir. Má muta nebo co? No, ne, nemá muta, zase to spadlo, ty vole. Slyšíš mě? A. Zase to spadlo? Asi, nevím. Ty vole. Už při tom parkouru to bylo... Už ho počuješ? Jo, a ty mě? A já jsem tě počul ještě, nevím, co to je. Oh, Dinkery, no tak už se na volím. Tak říkal jsi něco o ty 54, tak co? Takže jsem to kupoval v té zlevy, no. Jo. Chci vám představit, že ještě milion na to zarábať. No, s Defenderem. No tak jo, bez prémka, hej. Zatím by som dal tak 200 max. Dobře, aby si spustil ještě... nějaký zálohy a... No ty zálohy, právě je tam mám jednu a tu si šetřím. Na co? Že kdyby mať prémka, tak si zapněme mají zálohu. Prostě viac dostaneme ještě. Tam budem chodit tak 200 tisíc pohadě zbytky, keď tam dobu. Jo, to určitě. Tak já si myslím, že osvětlené to už je. Chcem pozřít těby. Jo, já zkouším teďka nějak se střech, akorát, že tak mám trošku problém s ní. Tak já si myslím, že dáme to celé preskojené na ten Miami. Jako je tam. No, to dáme no takto. Tak já víš to, oni ty rohy by vypadaly blbě, tak jsem to udělal takhle. No ta vůna je trošně červenější ještě. No je, tak dáme to aspoň takto. Vidíte, na 12 to upravili přece. Tak koukej, okay, no, tak jestli chceš, tak to udělej. A fuck. A ta stará červená se mi páčí a možno víc. Byla taká. Myslíš? Ale no, nevím, akože to tady to nevyzerá zle, ale... Možná těch šejdrov to tak přikrašlili. Se třeba zkus na chvilku vypnout a uvidíš, jak to vypadá normálně. Hm, já to tak zrobím. Děláš to? Tak, tak mám to. Jo. Je to byla asi hodně vysoká střecha, no to je docela velká ta základa toho majáku. Tu. Tam ještě jeden previs s webou. Jo. Udělám tady to, tak je tady jsem udělal za podlahu, na který můžu stát. Okay, shaders off. A tak se to dá, je to až také úplně že jiné. Jo. Jako myslíš teďka ta barva, ty vlny? Že, ale je to vidět ten rozdíl, a těch shaders je to a zase červenější. Tak. Tak. Teraz víme se to na tu střechu nějako. Myslím bych ještě počkal, až bude hotová, ne? Toto to nějak nevychádza. Co to má být? Tak to. A ještě tady. To to nějak nevychádza teraz. Já to jsem nechtěl. Nevychádza, no. A to musí, ne? To ti tady vychází. Vidíte, že si udělá pravý kruh, tak musí to vycházet. Jo, tady to nevychází, no, protože proč je to tady probouraný zase? No, bo to bylo takto. Tak. To bylo tak. No je to střecha nějaká posunutá. Když se páš oproti tomu oknu, že proč? No to, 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 tady to je posunutý takto. Celý. No to to už je dobré. Dobře, že v tom případě zase tady máš díru. Počkej, jak to tady... Tak to by to mělo být na skle, proč to je takhle? Proč to bylo takhle posunutý o ten blok? Tady by to mělo být na tom skle. A jak to tam je dál? Počkej. Tady by takhle měl být slep teďka. Tady to je oblok tím pádem posunutý. Nebo ne? Počkej, jak to tady je. Takhle to má být na tom, čili to má být tady.
Tady to nějak nevychází divně. A to mě štve. Jaký nevíš, co tady máme špatně? Ne. Šk. A proč jsou tady dva bloky takhle? Už to vlastně nevychází tady, že jo. Je to vůbec stejný? Je to vůbec kruh? Ne, tady. Čtyři, tady. Tak mě říkej, proč ta střecha nevychází. Tady to je. Ty sleby sedí. Ty, tak kde je chyba? Nevím, jako abych ji docela rád našel. Když se na to ptám z dálky. Zatočené už tak, no. Dobře, že tady zase máš takhle díru, když to uděláš. Dobře, říká, jak vyplnit tu díru, že jo. No, okej, okay, to by takhle mělo být, jenom, že to ta díra. Čeho, to se nesedí nějak prostě. Myslíš, že to je až takhle? No tak počkej, teraz to se nechci spojit prostě. Víš. Vlastně. A tady ještě takhle něco. Tak. No. A je to. Oh, ty vole, střecha. Největší problém. Mě tady zakazoval byl ten vršot. Tak to nic nevidí asi. To ne, no. Počkej možná. Ne, nevidí. Ne, tak to být nemůžete blbost. Tak pojď se pravdět to druhé. Tam to máme urobené, tak... Chceme to pozřeť. No. Takže to je ještě. Slepí až nahoře, protože tady se páš tak... Ne, slepí jsou takhle do kříže. No, takže to. No, takže to už iba slepí. Počkej. A tam jsou ještě schody. Po těch šikmých rozích jsou ještě schody. No tak ale tam je už jeden blok v těch schodoch, a když tam už... Zmrt dávali ďalej schody, bo to by už nevyšlo, hej. To ti už schody nevinný. Nijak. To už prostě jsme dali rovno takto schod. Ok, a tady zase bude taková díra. To spíš jen schody dej takhle, ne? Takhle přímo bez těch schodů bych to dal. Teda když tak už. Tak to teďka se oblok, víš? A pak... to na takto. Tak. Jo. Takže teďka zase oblok, víš. Chtěl bych špičku. Kdyby to vyšlo špičky, byl bych rád. A, vyšlo to do špičky, paráda. No tak řekni. Tak, počkat. Chceš dát noc na to? No, počkat, no, to je zle. Myslím, že to chceš osvítit. Já jsem chtěl jít toto. No počkej, já když tak dodat na ten druhý, a to tak máme stejný. Má to teraz napadlo. Jo, však to je dobrý nápad. A celkom. Jak to vyzerá. Jo. Tak já tak dodat na ten druhý, aby to ještě tak bylo stejný, jo. A tam se má jak dole na tý stomdíku osvětěný? Já se podívám. Tam trošky? Ne, není osvícený. Tak tam daj na druhou, víš. Jako máš ty rovné stěny a na ty šikmé to potom. Ty šikmé stěny. Bo na ty rohové. Počkej, jak to myslíš? Proč jsi ještě takovou? Na ty osvětěny. Tak to jsem to chtěl, to na to je. OK. Tak. To jsem tam taky musel ještě jeden sled navýš.
tak toto. Ty ghostony pod vodou a v těch shaderoch. A prostě v těch shaderoch ten svět je vizér, to je prostě ograničení. Prostě to na ten park, to mi už padá FPS při tom parku, tam nebo 50. Takže kvůli ghostonu podle mě. Hej, ta fontána. Vyška si jaký pěla fontána. Jak se ta voda hýbe ještě a prostě jak to ta ghostony tak rozostruje. Že se taky hýbe voda. Vítám na těch tvojich vodopálech třeba ty tvý zdi. Prostě to je úplně... Oooo! Skvěl. Drsný. Já to možná ještě ani při těch takhle v noci nelítá ten svět. Hobití dům, to ten je dobrý. Toho dost. Je, tady toho dost, zase ten World Tour bude nabitej. Mám pocit, že vlastně takhle jsme dělali World Tour jenom jednou, co? Takhle po celém světě. No. A to ještě za to bychom mohli ho osvětit. Takže má, jak už máme tím pádem. Jas, jo. A ty jsi už viděl toho světla, ne? No. Co? Co jsem urobil v majáku? Ještě ne. To pojď. Mám dát den co se zpátky, nebo tam chceš nechat tu noc? Nechaj noc. O, ty jdeš. Takhle to až nahoru, ne? Mhm. V tom prtí to je taky? Vyletět. No to vlastně není tam, to je vlastně jenom jeden. Tak a jsem nahoře. Každý možná, nevím, počkej, kolik tady je. Ale já dobí tady světelnost. Tady se nemusí dávat osvětlení, střecha to se nic spawnovat nemůže. Tak, nehráme na normál, takže. Jo, to je ale. To bychom náhodou třeba někdy zapli. Všechno ale... možná trošku osvítil ten most. Asi ghostovný, ne? Jo, a jaký budeš dělat? Dobře, 100 lampy. Páčku dám pod to, ne? Dobře, ale budeš to muset tohle stavět. Páčka vlastně zmizni, čo? Právě. Já bych ghostovný, tam jsem taky osvětleným ghostovnama. A jak to budeš ti udělat, lampy nebo do podlahy? Do podlahy. A každé... Čekám, dám jeden a jeden, dva. 4 a 4 medzera. A bok. Asi tak. Co uděláš? Máme mít nějaká 17,5 minuty. Jo, já jsem se vypnul shadery. Proč? Mě bojí oči z toho, to fest světí. No, to je lepší. A já to tady pár dobře, až to bude svítit ten mostík. Já to dám takto. To dám ale zrovna na pilíř to vyšlo. Dám zase 4. 4. 4. Dobré. Jak teďka přes prázdní budeš mít čas? Tak... Ještě jsem bych dal, ne? Nahoru. Tu. A tu třeba. Ne, myslíš, chceš osvítit i tady tu cestu? Ne, tu chcem dát, jo. Trošku dekorace. Jasně. No počkej, já mám nápad, jak by to šlo svítit. Uděláme to stejně jako tady. Hop. Hop. Mucha mi tu lezie po krku, ne? Prostě regulárně. Tak ji zabij. Však vlastně teď já zlatila. Nebudem se zabíjet na krku. A je, co ty na to? Jako, že to si to mohlo jedno posunout. Čekaj. Tak, nebo až sadě 4. Jak tu si dal věc. Já jsem to dával náhodně, jak byla tma. A tady 4. Tak, dobré. Nice, dobré. Ještě to takhle osvětlení teda. A ještě tuto cestu nějako. No, takhle třeba, dobré. Tamhle to je osvícený, na schody se nic dávat ne... No, možná by se mohla sem dát do rohu. Jedna lampa ještě.
Tak to nás nie, to nás nie, to si nechá tak. No, co ty myslíš takhle? Ne, mi to tam teraz nepasuje. Čekaj. Tak takhle? Teraz mi to tam pasuje. Tak to nechajme. No, vychází sluníčko. Tak. Na to mám shadry už. Silbrus. Si jen tak pozriem. Screeny mám z toho dost, takže. Já se teďka jak nějaký screeny dělá, tak ti již tak pošlu, až dotočíme. Budeš ty? Já se tady screenujem. Já mám už taky screenoviny, ale ta voda vyzerá celkem dobře, jak je skoro fialová. Tu vodu si odfotím. Ale taky ty mě vidíš skin? Já tobě totiž ne, sobě vidím, ale tobě ne. Nevadí. A ty si vidíš skin? Ne. Tak, nevím. Tu na to jdem zkontrolovat, tu všetky boky jsou. Ale teď už ani minule to nechytlo. To má to tom slobě akorát. No tak to. No. Jedno. Počkej, co to tam je? Ach, aby nic. Tak je, tak můžem? Tak udělal bych to takhle z pohledu na maják, ne? Když jsme ho postavili, tak... Můžem? Tak jo, lidi, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše noci přečteme. Dneska jsme teda, taky tady teďka k konci jsme dělali trošku osvětlení a hlavně jsme dostavili tamhle maják, čili já si myslím, že asi přístav můžeme prohlásit zahotovit, co? No. Takže příští bude už World Tour a zároveň dostanete zase save tohohle světa, tak doufám, že se těšíte. No a zase teda u příštího dílu. Ahoj. Čus.